Já ti nevím, Magdo. Nemyslíš, že to bude nápadný? Ne. Prostě si nesmíme od nich nechat něco líbit. Hlavně, aby jsme působili moderně a bohatě. Ale tahle koupelna, takhle jsem se tady nepředstavoval. Ale prosím tě, to je přece moderní, to je úplně nový styl. Otevřená kuchyně. No, a teď to uděláme, jako vždycky. Jsme bohatý a cool. No, a ty ostatní nám nemají co říkat. A nezapomeňte, tyhle postele byly vyrobeny přímo pro nás. No jasně, to je přímo pro mě. A jestli si na to bude chtít Hanka sednout, tak si hned všimne, že to není nic pro ní, jenom pro bohatý. No, ale moje postele se mi zas tak moc nelíbí, to je taková rustikální. No, někdo zazvonil. Jsi nachystaná, Magdo? Jo, já jsem hotová. Tak, já jsem vás jen chtěla oznámit, madame, sir. Vaše návštěva je tu. Mami, proč jsi nás donutila, aby jsme sem šli? Já jsem si chtěla dneska potkat s Juliusem a teď musíme být tady. Mami, ty jsou otravný. No a já jsem se chtěla koukat na televizi a teď jsme museli jít semka. A David se mnou chtěl jít do kina a já jsem mu ho musela odmítnout, to je teda pitomý. Ale děti, vždyť to není zas tak špatný. Oni byli u nás a teď jsme my u nich. Chtěli nám ukázat jejich nový dům? No Kláro, musím ale říct, že s dětma teda souhlasím. Já na to dneska teda vůbec nemám náladu. Zase se budou jenom předvádět. Ale prosím tě, Martine. Nemůžeme jít domů. Já to taky nechci bejt. To bude zase otrava. Dobrý den, milí hosté. Už jste očekáváni. Vstupte prosím do naší lobby a buďte tu jako doma. A nebo raději ne. No podívej, oni mají doopravdy někoho, kdo otevírá dveře. Já jsem myslela, že to jenom vyprávěli. Já jsem taky myslela, že to byl jenom vtip. A to tam teda stojí celý den jenom u dveří a otevírá? No, možná je to jako takový bodyguard a nepustí každýho dovnitř. Tak, musím se nejprve omluvit. Jsme tedy v té přestavbě a ještě nejsme úplně zabydlení. No, my se tady přestavujeme, přesně tak. Co je tohle? Vy tu máte vlastní bankomat doma? A tohle, no samozřejmě, to je můj vlastní bankomat, když potřebuju nějaké drobné, tak mi to tady prostě banka doručí. Jestli budeš potřebovat nějaké peníze, tak se tu můžeš zastavit. To snad není možný, bankomat doma? Tati, nemůžeme mít taky bankomat doma. No tak něco takového si dovolit nemůžeme, Juliane. Juliane, bankomat doma? Na co? To je úplně pitomý nápad. No tak děti, Isabel a Nils už čekají nahoře, můžete jít. Já si s nima nechci hrát, s nima je akorát otrava. Tak a my se můžeme podívat tady podobně. Takže tenhle koberec byl dřív v královském paláci a to nám sem přinesli. A co je tohle? To je pokladnice? No, tahle zlatá pokladna, tu jsem koupil na jedné aukci, je zhruba 1000 let stará. No, asi 2 nebo 3 miliony euro stála. 2 nebo 3 miliony eur? To snad není možný. A tady se můžete pokochat těmihle květinami, jsou speciálně importované z Indie. No, ty jsou pěkný a nemůžete si prostě koupit normální kytky? Ale Martin, ty vůbec nemáš ponětí, co je moderní. No tak vy nakupujete na bleším trhu a máte takový jiný styl. Zůstaň v klidu, Martine. Tahle návštěva někdy skončí. To je pravda, Magdo. Hlejte, oni vyprávějí, že mají každý svůj pokoj a ty tu jsou všichni dohromady? Myslíte, že nás táhli za nos? To je divný. Takhle to bych teda já nevydržela s váma v jednom pokoji. Není tohle moje stará postel? Ne, to není tvoje stará postel. To pro mě bylo speciálně vyrobeno. To není pravda, já jsem měla přesně takovouhle postel.
a je to prostě z obchodu s nábytkem. Ne, Emo, to není pravda. Tohle bylo vyrobený pro mě a je to jenom pro bohatý děti. Ahoj, Teso. Ahoj, Hanko. Ty máš na sobě zase ty stejný šaty? No a tyhle šaty, co mám na sobě, mám nejméně ve 20 provedených. A podívej, jakou mám postel. To je přímo jenom pro mě. To je pro špičkové sportovce. Oh, Juliane, ty máš ještě pořád tuhle mikinu? Co kdybych ti půjčil nějaký ze svých svetrů? Ne, ne, já už jsem něco takového měl minule na svatbě. A co to máš za postel vůbec? No, Martine, tak tohle je moje vlastní laboratoř, ale dneska teda výjimečně ty. A jak víš, jsem výzkumník z roboty a tady je vyrábím. No a na co ty roboti jsou? A ty tomu rozumíš? Co ti myslíš? Samozřejmě, že tomu rozumím. Jak bych si to asi mohl jinak dovolit? A taky na co? No ale ty jsi jenom požárník. No Kláro, tohle je otevřený koncept koupelny. To mají teď všichni. Je to úžasně moderní. No to je tedy zvláštní. A z té koupelny je takhle vidět ke dveřím? Vždyť vás každý může vidět sedět na záchodě. Já jsem si hned myslela, že tomu nebudeš rozumět. Vy jste opravdu zabednění? Co ti myslíš, zabednění? Vy jste prostě jenom... No, já toho radši nechám. Pojď, Kláro, ukáž ti svůj šatník. Tady mám tedy jenom designerské kousky, jako Saatchi, Gucci a tak dále. No, nejméně za 1 000 000 euro. Co? Vždyť tady přece nejsme v Monopoli, nebo tak... A podívej tady, zde je naše postel, to máme výhled i ven. Je to tedy opravdová nádhera. 1 000 000 eur? No tak mně se to teda moc nelíbí, vypadá to trošku jako na karneval. No prosím tě, raději na to nešahej, já vůbec nevím, kde jsi ty dneska měla svoje prsty. No dobře, já jsem na to nechtěla šahat. No Magdo, já teda nevím. A tady je... Vana na balkóně? Nilsi? Nemáš nějakého kamaráda Erika? On byl minule u nás ve školce a chtěl jí koupit. Oh, doopravdy? Já jsem ho od toho odrazoval. Říkal jsem mu, že tahle školka za to tedy nestojí. No, ale on ji nekoupil. No, ještěže tak. A tady to má být pohodlné? No, mě nějak všechno bolí. No to jsem si hned myslela, ale jak jsem říkala, je to pro špičkové sportovce a pro bohaté děti, ale to by to samozřejmě bude nepohodlné. Já si teda myslím, že to je moje postel. Možná to naše mamka vaši prodala. No tak to v žádném případě, Emo. A vůbec, raději vylez z mojí postele, ještě ji ušpiníš. Co je to tamhle nahoře? Tam je napsáno bedroom? To je jako ložnice. Není to váš pokoj? No samozřejmě, že je, ale my to tu máme rozdělené na spálnu a na hernu. Ty hloupá. Málem to celé prasklo. Adam se někde je u dveří a používá nepěkný jazyk. No tak já myslím, že to stačí. Co se to tady děje? Vy tady máte návštěvu nebo co? No vypadá to, že přišel vlastník domu. O ne... Já doufám, že to není majitel toho domu. On nás ještě vyhodí. No to snad není možné. Vana na balkoně, to by mi byla tedy zima. O ne, to už je tak pozdě. My jsme to propásli. No tak já myslím, že to teda stačí. Co to tady je jako hosti? Na to jsme se teda nedomluvili. Trošku potichu. My tu máme návštěvníky, ale... Oni už zase půjdou. Teď jsme se domluvili. Co se tady děje? Kdo je to u dveří? No, to bych se měl spíš ptát já v mém domě. Takhle jsme si to teda nedomluvili. Co? To není váš dům? Já tomu teď vůbec nerozumím. No, samozřejmě, že je to náš dům. To je přece jasný. Nevidíš ten celý nábytek a všechno? No... Tak to je mi tedy líto, ale takhle jsme se tedy nedomluvili. Měli jste to tady pronajaté do 8 a pak zase zpátky k vám domů. Jak zpátky k sobě domů?
Ono to tady nepatří vám? Vy nás šidíte? No, musím říct, že je to trošku komplikované. Je tady přestavba. Jaká přestavba? Můj dům je přece hotový a já tu bydlím sám. Já jsem úplně zmatená. Magdo, to není tvůj dům? Oh, ne, ono to celé prasklo. A to si Dvořákovi měli myslet, že nám to tu patří a že jsme pořádně bohatí.